Zdravím všechny, předně co vám chci říct je jedna věc, že očividně Twitch chat umřel, wow. Já tady mám zaplý ještě u sebe, takže jsem tady měl pěknou ozvinu. Twitch chat umřel, takže pokud chcete náhradní chat, tak aby jsme si tady mohli pokecat. Dneska teda bude programování, jen tak mimochodem tak skočte na naše irc. podrobnosti vidíte teď zrovna aktuálně na obrazovce to znamená hostujeme na ircmybit.net a je to kanál Bamboo Machine jo, takže pokud byste si chtěli pokecat a na něco se mě zeptat tak skočte na tohle irc. protože Twitch dneska je mrtvej <laughs> takže tak jinak teda Dneska, dneska bude cms, php, -čko. v podstatě si řekneme, jak to tam mám udělaný, ukážeme si to, trošku si řekneme, jak pak v tom budeme dál pokračovat a možná to bude asi všechno, možná tam něco třeba doděláme a tak dále. Wow, nezasínej. Tak, jestli tady přepnu, jo, čili to je pořád mrtvej, já jinak doufám, že všichni tu adresu víte, <laughs> aspoň, jo, mohl bych změnit titulek. A, tak. Hmm, změnilo to i hru Možná eee, ještě jenom zkontroluji rychle, než se na to vrhnem No tak, poběž trošku rychlejc Hele, ono to opravdu funguje OK, paráda tak, takže, co mi tady teda, o, respektive v těch minulých streamech, jsme si řekli něco o tom PHP, o tom objektově orientovaném programování, takže to by se mohli tak nějak už o, zvládat. Samozřejmě pokud ještě nevíte ni něco o, nebo podobně, tak se určitě přijďte na tu IRC zeptat takové jsme takhle na začátku a ať využijeme nějak i tenhle ten čas. doufám teda, že tam prozatím nikdo nepřišel, takže ono je to asi teda zatím šumák. Klidně se pak můžete teda ptát i při tom, ale možná by bylo lepší takhle od začátku, no. Ještě jednou teda říkám, že Twitch je dneska nějaký mrtvej, mně se vůbec nenačítá, spoustu lidem se nenačítá, takže pokud chcete mě nějak kontaktovat, já tady hodím zase takhle o, ty kontakty. Samozřejmě můžete i Twitter, ale nejlepší by bylo úplně to IRC, protože IRC mám otevřený hned vedle, takže na něj vidím. Tak, přepneme to a jdeme na to. Jo. <laughs> Začneme adresářovou strukturou, kterou mám o, teda už nějak připravenou, protože já už jsem to vlastně CMS nějak začal s tím, že jsem chtěl natáčet videa. Nakonec to vzešlo teda, že to budu streamovat. Takže si vlastně popíšeme, co já tady mám. Ta adresova, adresářová struktura je poměrně jednoduchá. Mám tady složku app, kde je celá ta aplikace, takzvané PHP, skripty a všechno ostatní, celá, celý to naše CMS. -ko. Pak tady máme o, CSS, kde teda budou kaskádový styly, pak jsou tady images, kde jsou obrázky a je tady index PHP. K tomu se hnedka dostaneme, o, jenom chci vysvětlit, proč je to takhle dělaný. Je dobrým zvykem, když už dáváte něco na o, takhle na server, co já vlastně ve ostrém provozu, tak aby ty skripty nebyly dostupné z webu. Jo, je to kvůli bezpečnosti samozřejmě. Protože když už by se tam Uh, chat naběhl, jo. Už by to teda fungovalo. Tak počká, já zkusím aktualizovat ještě. Uh, v každém případě, uh, je to kvůli bezpečnosti, jelikož když už by tam bylo něco třeba neošetřeného, tak uh, ten člověk, co se tam na to uh, připojí, se stejně k těm skriptům nedostane, protože jsou úplně mimo adresář, který je dostupný z toho webu. Jo, když třeba načítáte o, nějakou stránku, řekněme, třeba teď jsme na Twitchi, tak twitch.tv, tak se vám něco načte z nějakého adresáře. Řekněme, že to může být klidně o, server hototup, www. a všechno v tom www je dostupný zvenku. To znamená, kdyby tam byla složka images, a vydáte twitch.tv lomítko images, tak jste ve složce images. Zase záleží na o, různém nastavení, nemusí tam být výpis adresáře, může tam být výpis adresáře. To je, to je zase na nastavení serveru, samozřejmě je lepší, když si to nastavíte sami. k tomu se používá hot access, o kterém si třeba povíme ještě někdy taky, až se budeme trošku zabývat i tím zabezpečením toho cms takový mírný. A koukám, že čet už teda naběh Tak. <laughs> OK. O, dobrá, pro ty, co teda funguje čet, já nebudu už refreshovat pro jistotu, ale samozřejmě teda můžete napsat jak do četu, ale tu IRCčko můžete využívat taky, není problém. Jo, takže mám to tady v oboje otevřený. Já yes, se tady jenom také zaskrolu, ať vidím celý ten chat. Tak. tento ten tak se teda, to si budeme povídat ještě někdy v budoucnu. Zatím se budeme věnovat takém těm návrhem celé té aplikace a že si to napíšem. Samozřejmě postupem času, co to budeme psát, tak se budeme zabývat i nějakýma těma bezpečnostníma prvkama, ale nebude to ještě v takovém rozsahu. Celkově si o tom pak budeme říkat třeba někdy v nějakém samostatném tutoriálu. Ještě uvidím. Každopádně tahle adresářová struktura nám teď vlastně umožňuje, že my celou složku app můžeme přemístit úplně někam mimo, co teda nebude dostupného z webu a tím pádem vlastně máme takovou tu základní bezpečnostní vrstu zajištěnou. My pak budeme měnit jenom ty cesty v tom indexu, tak aby vlastně to, tu složku app našlo. Nic víc. Tak, Vrhneme se asi rovnou na to. Wow, já tady hebu úplně s jiným oknem, než chci. Tak, otevřeme si ten index a máme tady nějaký spletitý za tím, co vůbec netušíme, co je. ten index PHP je tu proto, protože je to takový náš centrální bod. Obecně se tomu říká bootstrapping, to znamená, vy načtete nějakou stránku, Samozřejmě nemusí to takhle být, ale o, podle mě pro ten naš, naše CMS je to vhodný. Tak o, se našte samozřejmě ten index PHP. A my vlastně o, přes ten index PHP už to směrujeme na tu aplikaci které, a ta aplikace vyhodnocuje ty různé požadavky. Koukne do adresy, vidí tam, jestli tam je nějaký GET jestli tam je nějaký post, jestli tam je nějaká query a podobné věci. A podle toho se ona bude načítat ty stránky, které zrovna budou potřeba. Zase tady v tom bude trošku i ten to access, který nám veškerý ty požadavky na ten web server bude směrovat na ten index PHP. Já koukám, že on tady vidět není. Jo, takhle viditelný je. Takže vlastně, uh, Pomocí mod Rewrite, který standardně by v Apache měl být, pokud ho tam nemáte, koukněte se do nastavení uh, toho Apache, uh, měl by tam jít uh, povolit. Pokud vám ten Apache vyhodí chybu nebo se vůbec nezapne, tak je dost možný, že tam ten mod Rewrite vůbec nemáte a myslím, že to je ale jednoduchý na, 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 na instalování. Já si úplně nejsem jistý, protože já tady mám už základu, takže jsem s tím vlastně jinak nic nedělal. Ale mám pocit, že i na vinech o, ve vampu je standardně. V každém případě my tady teda máme, o, je to ten pátý a šestnáctý řádek. Máme tady o, se zapnutí toho rewrite engineu. Tímhle s tím říkáme, že všechno, teda, že všechny o, ty soubory, které začínají tečkou, tak to bude samozřejmě ten Apache ignorovat, protože to jsou skrytý soubory. My nechceme, aby třeba ten to access byl viditelný, protože by tam bylo vidět, že všechno je směřovaný na index PHP například. Ono, zrovna tohle není úplně nějak bezpečnostně hrozný, ale řekněme, kdybychom tady měli pak nějaký konfigy a podobné věci, které by právě začínaly tou tečkou, tak mohlo by se stát nemilý věci každém případě další, co my tu máme, je, že tady máme podmínky. To znamená všechny, vlastně, všechny ty požadavky, které nám tam přijdou, tak budou směřovaný na index PHP. To znamená, je to vlastně ten náš centrální soubor, z kterého se spouští celá ta aplikace. Výjimkou jsou tady PNG a JPEGy. Tak, O, prosím tě, teď konkrétně o, programujeme v PHPčku, pokud teda vůbec netušíš, co to je programování, můžeš se kouknout na Bamboo Machine o, kanál, co máme na YouTube. Vlastně jedná se o programování webových stránek, kde si budeš moc přidávat články a takhle podobné záležitosti. O, to teda máme O, takhle nastavený. To už můžu teda vypnout. Teď už tady vlastně přichází ten index PHP, na který my všechno směřujeme a už tady máme nějaký záhadnosti. Prozatím, o, co nás zajímá, je asi to, že my si tady teda o, jednak o, definujeme nějaký ten namespace, který budeme používat. O, ty namespacy já se teď úplně nejsem, jestli jsem je vysvětloval o, v nějakém PHPčku, v nějakém tutoriálu, mám pocit, že ne. Takže to si ještě pak budeme vysvětlovat, až budeme navrhovat veškeré ty třídy, nebo ukazovat je. V každém případě vytvářím tady o, dvě konstanty a to je vlastně složka, kde je všechno uložený, to znamená www.dir ta je aktuální, to znamená, používám, wow, používám tady vlastně tuhle konstantu, dvě lomítka, dir a dvě potržítka, teda, jsem dvě potržítka, doufám, to je jedno, vidíte napsaný. A pak je tady teda aplikační složka, to znamená tam, kde už vlastně je umístěná ta složka app, co jsme si ukazovali a zase tady teda používám tu složku předtím, protože pro zatím pro jednoduchost mám uložený všechno v jednom, takže vlastně v mém příkladě je to veřejný úplně z webu, ale my to zatím máme pro testování, jednoduše to můžeme změnit. A tady vlastně jenom říkám, teda, kde ta složka app je, nebo vlastně i jak se ta složka jmenuje, kde, kde to má hledat. Pak je tady inkludnutí nějakých tříd, to si pak ukážeme, co dělá je tady zavolání nějaký statický metody, to si taky ukážeme. A pak je tady nějaký pole, kde máme jenom takovýto základní nastavení. BaseDir nám definuje zase, kde, kde je vlastně umístěný fyzicky s absolutní adresou nebo s absolutní cestou ten, ta naše webová aplikace. Dá se říct, kde je index PHP. A pak tady máme ještě jak se jmenuje ta složka, která je jakoby přístupná z toho webu. Jak jsem tady dával příklad té složky www, která je přístupná z webu, tak samozřejmě my tam můžeme mít podsložky a v nich jednotlivé aplikace. To znamená, pokud my tam máme ještě nějaké ty podsložky, tak je tady ještě ta hodnota url.dir, která nám vlastně poskytuje tu možnost, aby jsme určili přesně, v jaký té složce je umístěná. Může to samozřejmě tam být i další lomítka, to tomu vůbec nevadí. Já to mám pro jednoduchost, samozřejmě mohli bychom to napsat i tak, že by se to zjišťovalo samo, ale já si úplně nejsem jistý, jak bychom to zjišťovali, jelikož já jsem na Linuxu, nechce se mi to zrovna testovat i na Windowsech, takže tam by pak mohly nastat nějaké problémy přece jenom neděláme úplně univerzální věc, chceme si to prostě jenom zkusit, takže pro jednoduchost vlastně takhle manuálně tam nastavím jednoduše tu složku. Ale co si budeme povídat, PHP má asi to nejhorší objektově orientovaný, nebo nejhorší objektově orientovaný model. Jo, je to... Já nevím, no. E, Christiane, mám pocit, že tam blbnou lomítka. Jo, protože Vin používá zpětný lomítka, na to Linux používá klasický lomítko v těch cestách. Nejsem si úplně jistý, jestli funguje v oboje, ale v tomhle snu pak můžou nastat problémy. A opravdu je to takhle jednodušší, Tak nevím, ale. Tak to si nejsem vůbec jistý. Jak říkám, píšu teď hlavně na Linuxech. Na těch vinech jsem nějak tohle extra neřešil. No. Takže tak. V každém případě pak tady vytváříme instanci konfigurátoru. To jsme si ukazovali v těch předchozích live streamech. Zase tady volám nějaký dvě metody, a pak tady volám třetí metodu, která už nám spustí samotnou tu aplikaci. Ta už nám vlastně zajistí to správné vykreslení, ten správný routing a podobné věci. Uh. Uh, nástupce hle PHP, popravdě uh, nevěřím tomu, že vývojáři PHP to někdy v životě ukliděj. Jo, protože to PHP, pro příklad, o čem se tady vlastně mluví u toho PHP, je, že je tam nejednotný formát pro pojmenování funkcí. Je to takový, jednou to prostě začíná velkým písmenem pro rozdělování, co se používají podtržítka, pak se tam používají velký písmena bez podtržítek a takovýhle věci. A je v tom prostě bordel. no Není, není to samozřejmě jedna jediná věc, ale o, když už bych měl být nějaký nástupce PHP, tak rozhodně bych byl asi za Python, který si myslím je pro ten web taky úplně úžasný a hlavně poskytuje opravdu robustní objektově orientovaný model. A nevím, tam nemám asi co vytknout. no Je to prostě takový vylepšený PHP když, když to tak vezmu. Uh, tak ono PHP už je tady taky dost dlouho, ví, takže <laughs> ono to jen tak nezmizí. Když už je jednou něco napsaného, je to tak nějak funkční a používá to hodně lidí, tak uh, blbě to vymizí. Musel by tam nastat opravdu nějaký extra problém, neřešitelný a. No tak, no. V každém případě jsem to zavřít nechtěl. Vrhneme se na o, další, jak já to mám rozdělený v té složce app. Mám tady teda složku controllers, mám tady složku lips a mám tady složku templates. O, v controllerech tam budeme mít o, vlastně všechno, co se bude týkat načítání stránek. Pokud tady mám už mluvit konkrétně, vlastně, co tohle všechno je, tak je to návrhový vzor, dá se říct. MVC, to znamená model view controller, kde ten model se stará o reprezentaci těch dat nějakým způsobem. kontroler se stará o zpracovávání těch dat. A view je pak, uh, jako by to gůčko, to znamená zobrazování té stránky. Jo, je to taky, no, to jako. Ono zase to míchání tolik nevadí, ale je tady, to pHP je hodně ve všem, strik ne striktní, ale uh, volný. Jo, že ti dovolí uh, hrozně moc a hodně se tam pak, uh, hodně blbě se tam pak hledají chyby. A no, aspoň tohle je můj názor, no. Protože jako ty tam předáš něco, ono to nezačne řvát nic, věď, ono ti to zkousne a, a nic, takže. Uh každém případě teda ještě ve složce Lips mám další podložky. to se, ta se jmenuje Bambu CMS, kde mám jakoby v uvozovkách ten framework toho našeho CMS. -ka. Jo, já se to snažím trošku dělat jakoby ve frameworkovém stylu, ale ne úplně univerzálním. A tady už mám vlastně veškeré veškerý kouzelný magický věci. Je tady teda jednak třída object, kterou jsme si Tady ukazovali a nedělá nic jiného, než že je abstraktní. Ty třídy, který vodní děděj, tak tam mají o, překrytý ty metody get a set. Je to kvůli tomu, aby jsme nemohli nastavit nebo získávat ty proměny nebo ty datový členy, který v té třídě neexistují, aby nám to vyhodilo chybu. Takže vlastně. O, Rovnou jsme si to takhle o, o, ošetřili o, proti takovým těm nepříjemným chybám, kdy se přepíšeme. Je to taková část ochrany. Tak, teď se teda mrkneme do Application, kde už máme o, něco. Ne, počkat, konfigurátor jsem chtěl, pardon. <laughs> tak, konfigurátor. Jedna, která už jsme si ukazovali, že tady nastavujeme, teda ten dir a dir, což jsou ty cesty k těm o, složkám. A pak tady máme, samozřejmě, teda tady zapínáme na 14. řádku Sešnu. O těch Sešnách si ještě pak povíme, až budeme dělat o, nějaký přihlašování, protože to, myslím, v tutoriálu jsem taky žádným neukazoval. Takže prozatím. Tady něco zapínáme, nějakou sešnou A dál tady registrujeme Autoloader. Já jsem to teda už trošku zmiňoval v tom předchozím live streamu, kde se tady na to někdo ptal a chtěl to vysvětlit. Jedná se u toho Autoloadru o to, že my pak nemusíme inkludovat veškeré ty třídy, které zrovna používáme. Tady v tom je třeba to, že jsme museli inkludovat ten object, tu složku, teda ten soubor, která má o, tu třídu objekt v sobě, tak aby jsme mohli vůbec ten o, ten konfigurátor mu říct, aby dědil z té třídy object. Díky tomu autoloadru my se pak o tohle už nemusíme starat. A o, a vlastně inkluduje se to automaticky. To znamená, my tady registrujeme ten autoloader. Tady je samozřejmě na 23. řádku o, pak pHP funkce, která nám ten autoloader registruje. Je to tady udělané jako callback, to znamená, já tomu předávám o, pole, kde první prvek je instance C 3 konfigurátor, a druhý prvek je o, string se jménem té metody, kterou to má volat. No, už se to pak samo to PHPčko převezme a vlastně volá to s touhle instancí na tuhle metodu v Tý té metodě to předává pak uh, to jméno té uh, třídy tady je důležitý říct, že nepředává to jenom jméno té třídy ale předává to i samotný namespace co to teda ty namespacy vůbec jsou uh, jsou to uh, jak to říct My už takhle vlastně rozdělujeme jakoby, o, tu aplikaci na třídy, což je sice dobrá věc, ale předpokládejme, že máme o, nějaký zapisování třeba do souborů a můžou se vyskytnout dvě třídy, které se jmenují úplně stejně. Tak my využijeme ten namespace, o, kdy o, každá ta třída, která se jmenuje stejně, bude ale v jiném namespaceu. To znamená, vytvoříme si pro ně vlastně odlišný prostory a díky tomu my můžeme mít úplně dvě stejné třídy, ale víme, kdy kterou budeme používat, protože vlastně budeme to volat v závislosti i na tom namespaceu třeba. Protože když pak vytváříme nějakou třídu, my vůbec nemusíme používat, jako jsme si ukazovali v tom indexu, to use, bambu, cms, blablabla, bla bla, Tak my vlastně nemusíme tohle vůbec používat. Ale můžeme použít to samé, co je tady na tom 37. řádku. A jakoby absolutní cestu vlastně přes ty namespacy veškerý až k té třídě. To znamená, v tomhle tom případě u toho 37. řádku je namespace bambu CMS exceptions. Třída se pak nazývá class not found exception. O těch, o, o těch výjimkách si ještě pak taky povíme. O, v každém případě. Prozatím prostě tady teda máme takhle to načítání o, těch tříd. Co nám to dělá je, že nám to projde veškerý o, složky, které se o, mají projít, to znamená je tam ještě nějaký pole include dirs, kde jsou veškeré složky, hledá to samozřejmě v té složce App. Wow, on je i grafák, jo. <laughs> uh, ty namespace. Uh, jak to vysvětlit líp? Hmm. Ty namespace nám vlastně slouží ještě na to uh, rozdělení té aplikace uh, jakoby na další logické celky. Jo, máme tady. Uh, například, když my budeme zpracovávat šablony, nebo no jasný, kontejner, taky se to tak dá říct. Uh, my vlastně budeme zpracovávat šablony, tak se na to vytvoříme vlastní namespace, kde budeme mít veškerý ty třídy, které vlastně se budou starat něco s těma šablonama. Je to vlastně opravdu další rozdělení toho, uh, té aplikace na takový další celky. Tak, aby to dávalo smysl, aby ten programátor, když už se na to podívá, tak vlastně hnedka to mohl i lehce najít. Asi takhle bych to vysvětlil. A samozřejmě nedochází tam pak k různým kolizím, když se třeba ty třídy jmenují stejně. Vesmě se dá říct, že je to takový include, no, Protože, um, ono, co, uh, co si budeme povídat, nebo aspoň uh, z pohledu uh, C++, když se na to, uh, tak na to podívám, tak uh, mi nepřijdou ty namespace nějak extra využitelný. Protože uh, přece jenom uh, my tady můžeme mít... Uh, těch tříd, který můžeme manuálně inkludovat jo, přímo z těch složek. A samozřejmě, když už tam budeme inkludovat, tak si samozřejmě všimneme i toho, že to máme tři stejné třídy, jo, dvě stejně pojmenované, tak si to pak můžeme refaktoringem prostě jednoduše přejmenovat na něco, tak aby to nebylo stejný. Tady, v čem nám to pomáhá u toho autoloadru je že díky tomu namespace můžeme je logicky organizovat do těch složek. Protože zároveň ten, v tom argumentu name, který je v té metodě load class, tak se předává i ta část vlastně toho namespaceu. takzvaně my, jak tady máme třeba ten bambu CMS Exceptions Class Not Found Exception, tak celý tenhle ten string se nám vlastně předává i do toho name. Jo, takže pak vlastně jenom logicky podle toho my nacházíme v těch složkách už ty konkrétní soubory, které se mají inkludnout. Samozřejmě je tady pak ještě ověřování vlastně v těch složkách, jestli ten soubor vůbec existuje a pokud existuje, tak se inkludne. Pokud už se jeden ten soubor inkludne, tak se to vrátí z té Tak to jsem tady tak nějak doufám teda na, naznačil, že vlastně je to balíček, kde to no, kde jsou třídy, které spolu souvisejí, tak aby se lehce našli. Vlastně říkal jsem to tady s, tím, o, s těma šablonama, že všechno, co vlastně se bude, o, nebo všechno, všechny třídy, které budou pracovat s těma šablonama, tak budou v tom namespace templating. O, tak V každém případě tady máme ještě teda, já jsem tady přeskočil, protože jsme se dostali vlastně k tomu registrování autoloadrů, ještě tady máme na 19. řádku funkci error reporting, ta nám dělá jednu jedinou věc a to, že nám zapne veškerý upozornění, veškerý, veškerý chybový hlášky, tak aby jsme je okamžitě viděli v základní instalaci PHP pravdě asi záleží zase od o, toho, co si nainstalujete, jestli vám, nebo jestli to máte v nějaký Linuxové distribuci, ale většinou tam nebývá zapnutý úplně všechno. Takže některé chyby nebo jenom varování vůbec nemusíte vidět a některé ty varování jsou celkem užitečné. Takže určitě je dobrý si tohle to zapnout. Jo, už jenom třeba příkladem je, když my jsme tady přepisovali nebo ukazovali jsme si ty magické metody, tak tam už bylo vidět, že nám to třeba házelo jenom ten notice, pokud si správně pamatuju, a pokud bychom tohle neměli zapnutý, tak vůbec nám to tam nebude hlásit. Jo, Projde to, vlastně vybublá to, ta chyba se může projevit buchý kdy. No, o, pak teda, o, pokud si vzpomínám dobře, měli jsme tam i nějaké re, registrace kontrolerů, k tomu se vrátíme později. Co je tady poslední, o, nebo co jsme tam vlastně volali poslední, je teda o, run application, kdy my vytvoříme o, jednak ten hototop request, to znamená ten o, požadavek, který my jsme dostali od toho klienta, dá se říct, to znamená, tam jsou pak ještě různé informace jako IP adresa toho klienta, je tam samozřejmě ta query, to znamená celá ta adresa té stránky a tak dále. To si ještě budeme všechno ukazovat. Prozatím jenom tak nějak tohle prolítneme, jak je ta aplikace vůbec zhruba navržená a vlastně díky svým informacím my pak budeme routovat na ten správný kontroler takže ten kontroler jak už jsem tady trošku zmínil je vlastně ta část, která se nám bude starat jednak i o ty šablony takže bude říkat, kterou tu šablonu má načíst a bude tam i, že tu šablonu pak budeme krmit nějakýma datama tak, aby mohla něco vůbec obrazovat Dynamicky samozřejmě. Pak je tady teda ta samotná aplikace, která teda přebírá už ten request. O, ta už vlastně se tam bude starat o to routování, protože to tam bude vlastně předávat o, tomu správnému kontroleru. Pokud se teď úplně nepletu. A pak je tady teda samozřejmě ještě o, argument, který, který mu předáváme jenom instanci toho konfigurátoru, aby ta aplikace měla i k tomu tomuhle přístup. A poslední, co tady máme na tom 44. řádku, je teda generování těch stránek, což si ukážeme potom. Co nás teď bude zajímat, je asi to registrování těch kontrolerů, což je úplně jednoduchý. Jedná se jenom o to, že my nastavíme dá se říct jak se ten kontroler bude jmenovat, neboli o, na jakou stránku se to bude volat. A následně mu předáme instanci toho kontroleru. Je super, nejsem jistý, jestli tady mám něco hotového. Test možná. Ne. O. Mrknem. Jo, tak mám test hotový jako se teda nepletu, uh, jsem nechtěl uh, v indexu. Jo, takže vlastně tady je vidět, že my máme takhle tu hlavní stránku, kterou my jsme si načetli. Jo, je tady něco, prošlo to vlastně přes ten index PHP. A teď bychom chtěli navštívit nějakou jinou stránku. Máme tady nějaký odkazy, já kliknu třeba na ten kontakt. Nahoře, o, ten kontakt vlastně nemáme nastavený správně, takže já tady napíšu test a ono nám to teď vlastně našlo kontroler, který měl nebo k, který mu byl přidružený, přidružený jméno test, a ten kontroler to vlastně vzalo tu jeho instanci, zavolalo si to tam a hledá to tam nějaký ty soubory vlastně s těma šablonama, který to má načíst. Já tady tu šablonu vůbec nemám vytvořenou, takže mě to teď aktuálně hlásí, že ta šablona vůbec neexistuje. Jo, samozřejmě můžeme to rychle napravit tím, že tu šablonu vytvoříme. O, takže jednoduše, já dám app, templates, test template, jenom tady napíšu test oh, aplikace, uložím a teď, když to načtu, tak už tady mám text, text, vlastně test aplikace. Samotný ten kontroler se nám tady ještě stará o to, o, nebo vlastně teď si úplně nejsem jistý, jestli to máme jak, jako kontroler nebo ne, nebo jestli to dělá už ta aplikace, ale o, pokud nám to tam najde, ještě o, jakoby rutovskou složku, teda rutovskou šablonu, tak veškerý ten O obsah, který máme pak v těch jednotlivých o, podšablonách, tak se načítá do té rutovské. Samozřejmě je, bude tam pak možnost to přepisovat, to znamená, každá ta, každý ten kontrol bude mít, bude mít moc vlastní rutov, rutovskou šablonu, případně vůbec nebude muset mít rutovskou šablonu a jednoduše se bude načítat o, celý ten vzhled tady o, přímo z toho. O, nevím, jak definovat dobrou znalost. <laughs> jako pár aplikací už jsem napsal. O, určitě nejsem profesionál, to řeknu rovnou. Jo, ale o, jsem si celkem jistý, že dokážu aspoň ty základy, alespoň naučit ty lidi o, tak, aby to pochopili v českém jazyce. Když už nic jiného. Protože přece jenom anglických tutoriálů je hodně, ale v Češtině toho moc není, takže... Takže tak, no... V každém případě... O... Kde jsem to byl? Jo. O registrování těch kontrolerů. Takže vlastně, o, takhle vypadá to registrování. Pokavať tam ten kontroler nebo o, jelikož vlastně my tady zadáváme ten test, pokavať to tady vůbec není. Mám tam jenom ošetřený tím, že pokavať to vůbec neexistuje, tam ten string nebo ten query, tak o, to vlastně nahradí klíčovým slovem homepage a hledá to o, v, tom, o, v tom poli. O, vlastně to klíčový snobo ten index, ten homepage, a pokud tam ten homepage je, což by tam správně měl být, o, pak se to asi udělá nějak natvrdo, o, prostě tím to mám teda takhle, tak to vlastně bude načítat tenhle na ten kontroler, jednoduše. Ukážeme si teda i, jak tady vypadají ty kontrolery. Takže já si tady najdu. Ukážeme si ten homepage controller. Je to úplně jedno, jednoduchý. Zase, já tady mám už z toho našeho frameworku vytvořený nějaký základní kontroler, který se trošku už o něco stará na pozadí. To si pak taky ukážeme. A pak tady mám teda. Jo, jsem tady. A pak tady jsou teda metody, které samozřejmě jsou překryté z toho kontroleru. Měl by být, tuším, abstraktní. Nejsem si teď úplně jistý, jestli to tam mám. Každopádně to tady pak můžeme dodělat během toho, během těch livestreamů. Já se s promlunutím napiju. Tak, a je tady teda metoda prepare, a je tady metoda render. Ta metoda prepare má udělat to, že vlastně připraví o, tu šablonu, řekneme, který ten soubor se bude používat, předáváme mu tady zase o, ten konfigurátor. O, já nevím, třeba pokud jste, o, pokud jste někdo používali Nete nebo nějaký jiný framework, je dost možný, že tam používali. O, jak ono se to tam jmenuje? O, autowiring, myslím, že se tomu tak nadává. A to nám vlastně zajišťuje to, že automaticky se tam všechny tyhle argumenty předávají. Mně se tenhle ten způsob nějak extra nelíbí, protože je to zase nějaká magie na pozadí. A si jasný, ulehčuje to práci, ale pak když se na to ten programátor podívá, tak vlastně nevidí, že by se tam nějaký ten argument vůbec třeba předával. A Nemůže to tak nějak dohledávat správně. Jo. takže Je to jenom takový drobný detail. Asi jsem jenom puntičkář, ale to je celkem jedno. V každém případě mi tomu vlastně ten první argument říká, jak se ta šablona jmenuje. O, standardně já tady mám nastavený, že ty šablony končí příponou template. To je pak už na vás, jak si to napíšete. Čistě teoreticky by tady mohlo být klidně i. Celá cesta k tomu souboru, o, což by možná mohlo být i lepší, tak aby se to tam dalo líp organizovat. Zase, pokud budete mít nějaký nápady v chatu, tak určitě můžete říct. Můžeme to tady spolu začít i takhle dělat, aby to bylo trošku interaktivnější. O, určitě by to bylo i zábavnější, když to tady nebudu psát třeba jenom sám a nebudu se tady vykládat, ale i trošku o, nějaká odezva. O, v každém případě teda o, metoda prepare nám připraví nějak ty šablony a pak tady máme o, metodu render, která nám už o, bude o, ne přímo vykreslovat, ale bude o, vlastně přidává nám jakoby do té šablony nějaký ty data. Takže o, pro příklad oh my tady máme, že ty šabloně přidáváme nějakou proměnou, ta proměna se jmenuje test a co dělá je, že se jí předá action. To jsem vlastně zapomněl zmínit, každá z z těch metod má ještě teda argument action, který, on to tady nebude vidět, já se tady mrknu do homepage. Uh, jo, vlastně, my, uh, my jsme na homepage. Jo, jasný. To znamená, uh, já když si teď tady uh, doplním takhle ten homepage a tady napíšu uh, nějaký test, tak vidíte, že uh, tady se nám doplnil ještě nějaký, uh, nějaký ten string. To znamená, každá ta metoda tím, že má uh, a no, tak, máme ten kontroler tady. O, tím, že také může předávat ještě ty data, tak o, můžeme tomu zařídit, že ty šablony vlastně podstrčíme i nějaký další data, podle kterých se ona může řídit. Já teď aktuálně to nemám zrovna moc dobře vyřešený, o, co jsem si pak uvědomil. O, my si to tady tak postupně ještě upravíme, ale teď zrovna, jak to máme udělaný, tak ono nám to jakoby vypíše celou tu stránku. To znamená, my vezmeme ten obsah, přečteme ten soubor a necháme si ho vytisknout. O, lepší by bylo, kdyby my jsme o, měli nějakou obecnou šablonu, o, nejspíš pro úplnou jednoduchost tam budeme dělat i nějaký základní o, základní PHP větvení a podobné věci. Ale není to úplně tak, jak by se to správně mělo dělat. O, nejlepší je vždycky oddělit tu část HTML a část PHP co nejvíc. Ale nebudeme to tady asi z, o, nějak stěžovat zbytečně. V každém případě o, můžeme vlastně o, pak ten soubor přímo inkludnout. A tím se nám zpracuje i to PHP. Jo, protože v tomhle tom případě, kdy my si to necháme vypsat, se nám to pHP nebude zpracovávat. My si to můžeme ukázat, když já tady dám o, ten homepage, dám tady jenom jednoduše takhle nějaký pHP a echo. O, tady dám test pHP. Jo, ještě bych to mohl jenom uzavřít, i když ono nám to stejně bude vypisovat. Já to aktualizuju. A, a nic wow jo, tady to vlastně vidíte ono nám, jenom ten prohlížeč nám to neinterpretuje nějakým způsobem ale je tady vlastně v kódu vidět ten echo test který se nám uh, vůbec nespustil ten důvod je že my uh, vlastně ten soubor čteme a pak ho jenom vytiskneme nic víc. Takže tam pak bude lepší ten include. Tak. O, to by byly teda ty kontrolery. Ještě si tady teda ukážeme, jak ten kontroler o, nějak vypadá. Je to úplně jednoduchý kontroler, kdy teda. Jo, jo já to tady mám asi vlastně nastavený takhle, jasný. O, zase, dědí to z to znamená, zase tam nebudeme moc přepisovat o ty, o, ty proměny. O, je tady teda ta metoda základní prepare, která nám o, tady dá. Jak my to máme? Oh, oh, oh. Jo, najde nám toto první slovo, nebo ty první slova, který máme před slovem kontrole, protože každá ta třída nám už. O, Uh, už. Uh, to jsem splnil myšlenku. Každá třída uh, toho kontroleru z, uh, končí slovem kontroler. Jak bylo vidět, měli jsme homepage controller, měli jsme test controller. Uh, kdyby jsme nenapsali uh, tu metodu prepare, tak nám to asi bude hledat uh, test.template, pak tu šablonu. Jo, dělá to jenom ta metoda prepare takhle, když jo, to neexistuje, aby jsme tam měli aspoň nějakou šablonu vůbec, aby to pokoušelo se hledat. O, pak tady tedy máme o, render, která nemá vůbec žádný tělo, takže nejspíš by bylo lepší, kdyby byla abstraktní. O, Ono by možná klidně bylo lepší, kdyby celý ten kontroler tam měl v konstruktoru to načítání template a ty metody prepare a render byly abstraktní, když o tom tak přemýšlím. Důvod je takový, že my chceme v tom kontroleru po každý tyhle z ty dvě metody, tak aby to mohlo se vlastně zapisovat takže tak. V každém případě vlastně i ten kontrole se pak stará o to, že bude vypisovat ty data. To znamená, tady vlastně už pak vidíme, že je tady ta metoda print, teda metoda write output a je tady funkce print, která vlastně načte ty data, nebo vezme ty data, ty načný šablony a vypisuje je. Proto se nám to ukazovalo jako to, jako se vlastně to PHP v tom kódu. Že jsme to viděli. O, můžeme to vlastně klidně i přepsat takhle, na rychlo, když už jsme v tom. Takže public function construct, a tady taky něco trošku uděláme. O, asi nechceme tady tomu předávat nic. Když já se zase vlastně můžu kouknout. Aha aplikace. Ne, vlastně v indexu tam tomu nic nepředáváme. Takže já si to zavolám tady. Tohle celý. O, si dva řádky můžu takhle smáznout. Kopíruju to tady. Tím máme šablonu vyřešenou. tím pádem můžu smazat tohle a tyhle dva řádky můžu smazat i tohle i tohle a tady teda finálně co udělám je že nastavím, že tyhle si dvě funkce budou abstraktní protože my přece jenom celou tu třídu máme abstraktní, ale neměli jsme tady žádný abstraktní metody tak to trošku nemělo vůbec smysl zkontrolujeme, že nám to jenom funguje a nefunguje nám to, výborně <laughs> uh. Template construct must be instance of Configurator. Jo, na no tohle jsem nepomyslel, čověče. Takže my tady stejně budeme muset vošklivě předávat ten konfigurátor. Takže já si to tady takhle skopíruju. A nebo ty šabloně. když... No, no předáme tady ten konfigurátor, to je... To je teď jedno. O... Takhle... chceme to tady. This config. Tak. O, tím pádem. Já tohle prozatím nechám, protože tu pak se v tom povrtáme ještě někde jinde. V každém případě, co ještě my musíme změnit, je tady teda ten, o, ten index pHP, kde my tady registrujeme ty kontrolery. A musíme tady samozřejmě ten konfigurátor kurátor, o, předat v tom konstruktoru. Wow konfigurátor. Tak, teď už by nám to mělo fungovat správně. OK, nefunguje. O, test controller. Tady nemá vůbec ty metody. No a tady už je vlastně vidět, že tím, že my potřebujeme ty, o, ty metody, které tam vlastně po každý chceme, tak už nám to tady vyhodilo chybu s tím, že my je tady nemáme vůbec implementovaný, takže vlastně toho hnedka využijeme a rovnou si tady napíšeme jenom o, s prázdným tělem, tady musí být action a tady si hodíme ještě, o, jak to je render, že jo, se nepamatuju ani vlastní názvy metod, <laughs> tak teď už by to teda mělo fungovat, výborně. Tak, celý šťastný. <laughs> o, v každém případě teda takhle vypadá tak o, ten základ té aplikace. Samozřejmě není to úplně všechno. Máme tady pak ještě ty šablony, které bychom si vlastně taky mohli ukázat, když už tady s nima pracujeme. O, můžeme si tady ukázat i ten request, který jsme kouse hnedka na začátku. Takže si ukážeme nejdřív ten. O, v každém případě tohle je trošku o, teď docela dost pomíchaný. Já bych rád to tady jenom o, v tomto live streamu teď dost nakous. Tak aby o, se, se na to podívali. Já samozřejmě i ten zdrojový kód hodím na GitHub, takže se ho budete moc prohlídnout, stáhnout upravit, to už je pak na vás. O, v každém případě, co bych rád ten čtvrtek, kdy bude ten další live stream je, kdybyste si třeba případně připravili nějaké otázky, proč je tady udělané tohle a tak dále, o, nebo proč to nedělám jinak a tak, o, aby jsme to trošku víc mohli prodiskutovat, protože o, takhle tím, že já tady už mám něco hotového, tak o, se mi o tom mluví docela špatně, než když bych to dělal úplně od začátku. Ale zase od začátku to úplně dělat nechci, protože přece jenom bych přepisoval to, co už mám někde jednou napsaný a myslím si, že nemělo by to za stolik cenu. Navíc pokavať vy se naučíte číst i v tom cizím kódu, tak to je takový jeden krok k úspěchu, když se to tak dá říct. Teď se teda mrkneme na ten hototop uh, request. Zase předáváme tomu konfigurátor prakticky každý každé třídě, nejspíš ten konfigurátor budeme předávat. Uh, možná by bylo vhodnější, kdyby celá ta aplikace uh, měla statickou proměnou, která vlastně ten konfigurátor bude uh, mít, protože pravděpodobně tam budeme mít jenom ten jeden konfig, takže jenom tu jednu instanci. Případně nějak můžeme rozepsat i ten konfigurátor, tak aby mohl pracovat s více, <coughs> uh, s více těma datama, případně kdyby načítal nějaký soubory a tak dále. Uh, tak člověk o tom mluví, tak přichází i na další myšlenky, takže je to celkem zajímavý. Uh, ale teda uh, konkrétně tady máme teď uh, získávání uh, těch dat z té URL. Jednak my tady teda si ukládáme tu celou cestu a pak to rozdělujeme. Máme tady teda, začínáme ho to, toto po klasicky, máme tady server name, příklad můžu dát, je to třeba localhost, kdyby jsme byli na nějaký doméně, může to být třeba twitch.tv, může to být google.cz dále. A pak je tady requestury. To znamená, to co, to, co, je už za lomítkem, například máme twitch.tv, lomítko a něco, tak tohle se už všechno se počítá do té requestury. My, když si to, tohle všechno uložíme, tak pak PHP má takovou krásnou funkci parse URL, která nám všechny tyhle věci rozhodí do různých částí. Úplně nejlepší bude, když já si tady tu funkci takhle najdu v dokumentaci. Kde pak seš? Tady. Jo, jo když se podíváme, tak ona nám to rozhodí na různé ty komponenty, kde teda je jednak schéma, jestli to je hot jestli to je hototop, -so, jestli to je FTP a tak dále. Pak je tam samotný ten host, to znamená zase localhost, Twitch TV a tak dále. Pokud bychom tam měli nějaký vlastní port, ten server neběží klasicky na 80, to znamená pak tady je ještě takhle dvojtečka 80, ne 82, jo, tak by tam bylo vlastně ten port 80. Je tam i user, je tam i heslo, Tohle ve většině případů se s tím nesetkáte, ale je to o, Co my můžeme napsat je ve taková Jak to říct, jakoby e-mailová adresa Jo, o, může tam být o, Jméno třeba Já takhle tohle to smažu Polárkač, zavináč Jo, teď tady může být php.net Může tady být ten port a může tady být nějaký ten o, query, může tady být o, nějaká cesta, může. Jo, zase nějak takhle to může pokračovat. Ten Polárkáč je pak, o, teda ten uživatel, ten user. Heslo si úplně nepamatuju, jak se tady do toho dává. Tam je myslím dvojtečka, někde mezi tím, nebo středník. To si úplně nepamatuju. Já jsem to popravdě nikde neviděl, ani jsem to nikde nevyužil, takže puchví to len v každém případě, co nás pak zajímá, je ten Path a je ten Query, dá se říct. I když ten Query vlastně ani tolik ne, protože ten se dá pak získat o, z globální proměny Get. O, ty fragmenty, dá se říct, nás taky nezajímají. Časem si to klidně můžeme rozšířit, to není problém. O, co my tady máme, teda je... O, wow, kam to lezu? Jo, tady mám to tohle z toho oknu. Uh, co my tady teda máme je, že my jsme si to rozdělili na ten host, který potřebujeme a máme tady i tu cestu. K té cestě samozřejmě pak přidáváme ještě uh, tu naší složku, protože ono to uh, nebere úplně tak, jak, uh, tak jak by nemělo, ale jako by ta složka tam chybí. Nebo, co to kecám, ona tam nechybí. My ji tam potřebujeme pak doplňovat kvůli různým situacím, jako je právě inkludování. Protože když my to z toho budeme brát, jakoby ten, tu cestu, tak se nám tam samozřejmě objeví i ta složka. A my tu složku nechceme zpracovávat jako kontroler, ale chceme zpracovávat až to, co je zatím. Takže my si vlastně tu složku ještě tam odstraňujeme. O, v každém případě teda pak já už tady jenom rozděluju o, ty informace o té cestě a celkově to tady rozdělím pomocí toho lomítka, takže pak mi tady vznikne v tom pad info o, nějaký pole, kde teda mám už o, všechny tyhle si části zapsané. Mám tam, o, jakoby o, ten nultý index o, značí vlastně ten kontroler, první index značí action to, co je zatím, se může zpracovávat úplně nějakým způsobem jinak. Zase můžeme si to rozšířit, je to tohle z toho úplný holej základ. Dá se říct, že není to dobyšlený ještě úplně do konce. No pak tady jsou teda jenom ty různý getery a nic víc. Takže tímhle s tím nám končí celý ten request. Mrkneme teda finálně ještě na ty templatey, a v ostatní pak si řekneme o někdy jindy, protože prakticky už jsme probrali jinak celou tu aplikaci tak nějak. Případně ještě nechám, pokud byste měl nějaký dotazy, ale zatím teda ještě se mrkneme na ten template. Co ten template dělá? Máme tady zase konstruktor, o, který přebírá teda jméno toho, o, toho souboru, který se bude načítat. A zase je tady ten konfigurátor, který teda později můžeme klidně změnit. O, ty templatey jsou pevně daný, že jsou ve složce, tvoj, ve složce Templates, ale co já tady, čemu tady vůbec nebráním je, že to může být i v podsložkách. Takže jediná o, ta důležitá složka, která je napevno je ta složka Templates. Hledá to samozřejmě ve složce toho app, takže... S tou můžete hejbat. V každém případě, pokud ten soubor neexistuje, vyhodíme to tady výjimku. Ty výjimky já samozřejmě pak ještě budu nějak probírat. Slouží, ve stručnosti slouží k tomu, že já když nějakou výjimku vyhodím, tak můžu ji i nějakým způsobem zachytit a podle toho se můžu zachovat. Jo, pokud ta výjimka tam vyhozená není, tak vím, že to proběhlo úplně v pořádku, takže bez problému můžu pokračovat dál. Pokud by to tu výjimku vyhodilo, tak já můžu o, například nastavit úplně nějaký dočasný soubor, nebo můžu tam o, nastavit, že se vypíše nějaká chybová, o, chybová stránka, pokud to bude v ostrém provozu, tak nejspíš třeba 404, tak aby jasně nebylo vidět, že o, ten soubor, nám ten konkrétní soubor nemá, tenhle ten tam chybí. Jo, zase je to takový kvůli bezpečnosti, ale o výjimkách ještě to si povíme, až tam nebudeme brát exceptions, takže takže tak. Pak je tady teda nastavení toho konfigurátoru, nic víc. Jsou tady, je tady jeden setter, jsou tady dva kettery, je tady abstraktní metoda pro vrácení těch dat. Já ji mám abstraktní, protože přemýšlel jsem, že se můžou využívat víc těch templateů, nemusí to být jenom soubor třeba. I když později mi došlo zase kvůli jednoduchosti, že to nejspíš bude jenom ten soubor, takže je to takový, uh, jenom že mě to napadlo, není to úplně dodělaný dokonce, takže já to možná tady ještě mimo live stream pak budu měnit, tedy když o tom tak přemýšlím. Nevadí. Každopádně ta funkčnost bude pořád stejná. Nastavuje se nějaký soubor, a samozřejmě té šablně se předávají i nějaký ty data v podobě těch proměných. Ty proměny pak v té šablně se zapisují jednoduše v složených závorkách. Složená závorka, jméno té proměny, nedává se tam znak dolaru. Je to čistě jenom ten mé, to, to jméno. Tak, mrkneme na file template, teda co tady já mám udělaný. A jediný, co on tady má, je, že překrývá metodu get template data není v tom nic jiného, jenom tu abstraktní metodu. Takže de facto dá se říct, že je to úplně zbytečný. O, co tady tedy mám, je, že ta šablona se stará sama o to o, načítání té rootovské šablony. To znamená to, co my jsme tady vlastně viděli, jako by tohle z toho záhlaví s nějakýma těma ostatníma věcma, myslím, že tam je to západí, pokud se nemýlím. Jo, a tady ten přihlašovací, o, přihlašovací formulář. Jediné, co se tady změnilo, je ten test aplikace. Jo, ten test aplikace už je pak v, v té šabloně, vlastně, která, kterou bere ten kontroler, nebo kterou my tam nastavujeme. A co my tady máme, je to, že vlastně načítáme ty data přímo z toho souboru a nahrazujeme nějaký ty proměný je to jednoduchý nahrazení, nepředstavujte si tam nic pardon si tam nic složitýho my jednoduše najdeme složený závorky jméno té proměny, kterou chceme nahradit a konec složených závorek nahradíme to nějakou tou hodnotou, která je v té promění. to co my jsme ukládali vlastně pomocí, pomocí metody add variables a to je celý pak tady máme samozřejmě v čem teda to budeme nahrazovat. To samé vlastně je v o, tom rootu. Tam je úplně to samý. A pak tady už máme jenom vlastně nastavený ten include content. Je to zase kvůli tomu, aby jsme tam vlastně v té rootovské rootovský šabloně řekli, kam se celý ten content má include-nout nebo jakoby nahradit. Pak samozřejmě tady máme ještě o, takovou základní proměnou, a to je base URL, kterou předáváme jenom o, konkrétně o, celou cestu té aplikace i s tím localhostem. O, my, když se to tady ukážeme, koukneme se na zdrojový kód, jo, tak, ne, pardon, nemáme tady úplně celou cestu, ale o, já to tady používám u těch stylů, tak aby jsme řekli, kde to je umístěný. To znamená, já volám o, ten base URL, to mi vrátí bambu CMS. A co já už tam pak dopíšu, je jenom CSS, lomítko, css, nic víc. Můžeme se vlastně kouknout i do té root template a tam to uvidíme. Jo, tady je to přesně vidět, takže ten base URL de facto nám vrací jenom tohle z toho. Samozřejmě můžeme si to tam nastavit, O, nebo mohli bychom to přepsat tak, aby nám to tam dávalo celou tu adresu, což by bylo možná i lepší. Ale prozatím to mám takhle. No. Není, není to nic hotového, je to prostě o, taková zkouška toho CMS, co mě zrovna napadlo. Není to nic připraveného. Takže prozatím to vypadá v tomhle stylu. No. To bylo celkem vyčerpávající. <laughs> o, máte nějaký dotazy, nebo je, jestli něco? Já, o, jak jsem říkal, nechci tyhle, ty live streamy z toho programování o, dělat zbytečně dlouhý. To znamená, ta hodinka, hodinka a půl si myslím je optimální, protože o, tedy si vlastně uvědomuji, ten druhý záznam ještě není ani na YouTube, na no to jsem zapomněl. Ale tedy já tam budu ještě házet Já to asi budu házet na YouTube A Myslím si, že ta hodina je docela dost pro tutoriál Takže Takže táknu Já doufám tedy, že to je všechno tak nějak jasný Jestli nikdo nemá žádný Žádný už dotaz Tak já bych to asi ukončil řekněme, že teda ještě se tady napiju a počkáme. A s těma saženýma závorkama je to hodně, hodně inspirovaný tím latéčkem. To nepopírám, protože s tím jdete sem přece jenom... Ono celkově to CMS je, nebo jakoby ten základní framework je trošku pojatý a nete, Ale snažím se to dost zjednodušit a nedělat to úplně univerzální, takže beru jenom takový o, spíš nápady. Dá se říct, jenom to, co prostě o, tam vidím, napadne mě to, ale trošku to upravím pro tu naší situaci, tak aby to nebylo, nebylo moc složitý na ten tutoriál. Je to možný, ale já myslím, že ono by to šlo i normálně klasicky vyseparovat z toho nete, protože o, oni celkově mají tohle z toho, na jednu stranu dobře, dobře napsaný, že i třeba ta ladinka, ten debugger, co oni tam mají, tak se dá normálně vzít a použít i v jiném projektu. Takže to je, to je celkem dobrý. No. V každém případě teda o, vidím, že asi žádný jinak dotazy nemáte. Pokaždé by se nějaký našli, tak samozřejmě můžete na Jircečko, můžete na Maila, můžete na Mumble, kamkoliv, je to jedno. O, pokud tam budu, nebo tam bude někdo jiný, tak o, třeba se vám pokusí poradit. V každém případě máte kam se jít ptát. Já se dneska trošku omlouvám, protože je mi šílený vedro, takže možná, možná to nebylo úplně ono. Ale... Jelikož, kdybych se zapnul vytrák, tak pochybuju, že mě uslyšíte, takže trošku, trošku, trošku nepříjemný. V každém případě já se teda s váma loučím, jak jsem říkal, kdyby byl nějaký problémy, kontakty máte, o, kdyby, kdyby nevím. <laughs> o, nevím, o, v každém případě teda já se s váma loučím a někdy u nějakého dalšího livestreamu, s programováním to bude ve čtvrtek, zítra bude nějaká hra a takhle to řeknu. Kromě úterý a čtvrtka je vždycky nějaká hra. Ten úterý a čtvrtek rezervuju takhle pro to programování. Takže, takže tak. Já se teda s váma loučím a někdy u o, dalšího streamu nebo videa. Ahoj.